dneska. Představ to takový video, který musím točit na reel asi 3 týdny, ale to nevadí. A co vám se dneska ukázat, nebude to úplně uvědomat, ale o našem trávicím traktu, kde si vyrobíme na ryby něco, co už dělám delší dobu, ale tím jsem to ještě někomu neukazoval, a to je sušený maso na ryby. A je to tak, že uděláme sušený maso nějakým postupem, který trvá zhruba 3 týdny až měsíc, ale je potřeba dodržovat ty věci do detailu. Jinak se to skurví, snalezová na toho mouchy a nestojí to pak za nic. Jo. Takže potřebujeme nějaký tučný vepřovou záležitost, nebo tučnej, trošku tučnější. A to je kotleta bez kosti a bůček bez kosti. Jo. Není na tom nic složitýho, ale jak říkám, je potřeba dodržovat suroviny a je potřeba dodržovat postup. Jo. Jinak se vám to zničí. Takže dneska jsme přinesli od pana Kasardy tyhle ty dvě věci. A zasadnictví Herold, anebo smakra, teď už nevím, mám rychlou sůl, což je 98% soli. Asi brýle. Abych to přečet, jo. A je tam 90% soli, je sůl kamenná, jo. Zbytek to řídu si ten sodný, cukr, škrobový sůl, syrup a dextróza, což jsou konzervanty, jo. A se spousta takových těch eco-bio a podobných debilů. A jinými slovy, vegan je indiánský starý název pro ten, co neumí lovit, jo. Takže to abyste viděli. Ale budíš, jo. Proč to tam je, jo? Protože když pomineme, že tahleta rychlosůl vám udělá lepší barvu toho masa, což není až tak důležitý, ale samozřejmě to vypadá pěkně, všechny ty ostatní složky, hlavně ta dusitanová sůl, zabrání tomu, aby se vám to potom kazilo a aby se vám potom stalo to, že se vám tam objeví botulín a podobný bakteriální a všelijaký jiný ostatní svině, jo, který vás pak můžou zabít. Jo. Takže proto to tam je, jíte to každý den ve všech salámech, sýrech a tak dále. Není se toho třeba bát, moment. Moji debilní psi zase odevřeli, tak jsem se zavřel barát. Takže proto to dá, pak vám ukážu postup. V první řadě to pořádně prosolíme, ale fakt jako dost. Petřeme to do toho úplně, petřeme, co se nám do toho vejde. Teď jsme v takzvaném nakládacím procesu, jo. Teď to naložíme na týden do této soli. Jo. To je první, co musíme udělat, jo. Pěkně to nasolíme, masíčko, aby bylo jakoby pocukrovaný. Pěkně, tak, dobrý bůčiček, rozetřeme to hezky, jo, po něm úplně pěkně, to solíme ze všech stran, i mezery, tak obrátíme, to solíme z druhé strany, dáme pod něj hezky, dobře. V tuhle chvíli, jak to máme takhle připravený a je to prostě všecko krásně nasolený, takže se to úplně kropicuje, tak to celý jde do ledničky, jo? A tam to bude 5 až týden. Důležitý, tak. Co dál potřebujeme za suroviny? Někde mám, kurva. Tohle je dekorační koření, ale nemusí být úplně ono, jo, prostě pak vám řeknu, až to budeme dál nakládat, protože toto video se točí několikrát, ale tohle to pak potřebujeme. Nic víc. Teď to takhle, jak to je, a to půjde do ledničky. Jo, tam to bude v tom chladu se konzervovat a zhruba za týden to z toho vyndám,
a dám, omeju to, úplně to omeju od té rychlosoli, aby tam nebyla. A maso úplně osuším utěrkou, papírem, to je jedno, musí být úplně suchý. Nemůžete ho nechat ani chvilku mokrý, jo, protože se to zkazí, dají se do toho mouchy v létě a je to pek hovno. A druhou takovou maličkou věc, to už nebudu blíčet, jsem koupil si na Vánoce klobásy, ale postup vám ukážu, jak zamrazíte rybu, tak, aby se vám naskazila a zůstala vám čerstvá a chci říct jednu věc, mikroteňák je blbě. Musíte mít tuhle folii, ale pozor, to není folie na palety, jo. To je potravinová strečka, jo, rybu omejeme a opláchneme ji ve slané vodě. Nemusí být rychlosůl, ale musí tam být tak zhruba 4% soli, protože tím ji zakonzervujeme a může být v tom klidně rok, jo. A teďkon pozor, jo. Já tam dávám tu vinnou klobásu. No, jelikož je dobrá, tak ji trochu trhnu na večer, že jo, a dám ji do strečky a zabalíme. Tím z ní úplně vytěsníme vzduch. Pokud je to nasolený a máme vytěsněný vzduch, máme ji úplně perfektně zakonzervovanou a zabalenou jak rybu, tak maso, tak cokoliv, protože čím víc vzduchu, čím méně vzduchu tam je, tím je to lepší. U ryba to platí několikanásobně, jo? Vytěsníme vzduch, říká mikrteňák, je blbě. Musí to být prostě takhle. A jak tam nemáme přístup vzduchu, vydrží nám to tak pětkrát, možná i víckrát dílo. Tak představte si, že to je ryba bez vzduchu. A taky můžeme dát do lednice a mořský ryby takhle klidně vydrží rok bez problémů. Takže takhle v kostce. Borci, a za týden se uvidíme. Budeme rybu, budeme maso omývat, sušit a obalovat tím kořením a těšte se k vodě potom pěkně hezký štruček, pohoda česinku, jo, prostě, když můžu žrát drahý koule, nebo levný koule, koko, tak prostě tohle je přesně ono. Prostě tím a uvidíme se týden.